Sbor českých bratří v Mladé Boleslavi si pro milovníky umění připravil další zajímavou výstavu. Tentokrát zde své plastiky představuje Petr Janečka. Veřejnost si může prohlédnout několik desítek trojrozměrných artefaktů. Výstavu ve středu zahájila Magdalena Hrozinková, redaktorka zahraničního vysílání Českého rozhlasu. Je to v podstatě moje taková souborná výstava a je to průřez mého díla od začátku až k posledním výtvorům, který jsem dělal víceméně do tohoto prostoru. Tady ty věci, co vidíte nahoře, tak jsou dělané do tohoto přenádherného prostoru sboru českých bratří. A celý jsem toto snažil koncipovat tak, aby to bylo harmonické. Takže vidíte, že se možná tady, já nevím, jak se tady cítíte, jestli se cítíte jako v klidném prostoru, nebo jestli vás to nějak na vás působí nějak negativně, ale já jsem se snažil, abych ten prostor využil celý a aby byl jako spojený s těma mýma plastikama. Jaký materiál používáte? No tak materiál používám, ze začátku jsem používal převážně dřevo a potom v dalším vývoji jsem začal používat smalty, kovy, keramiku, zlomky různých kamenů a z toho vytvářím plastiky a tyto s tou svojí invencí, tato díla, která tady vidíte kolem sebe. Co tato díla symbolizují? No tak symbolizují, to bychom mohli od jedné plastiky ke druhé, tak tady máme třeba, já nevím, tamhle vidíte ptačí sněm, tady máte hlavu filozofa, tady před sebou vidíte dubový květ, kruhový květ, tady tato záležitost barevná, to je oltář, drobný divošský oltář, tamhle máme pietu, a tak nějak jako je to propojený víceméně s takovou tou duchovní složkou. Jak dlouho trvá vyrobit takovéto dílo? No tak to se nedá říct, že jo, na některém díle pracujete rok, dva, některé dílo máte hotový za měsíc, to je jako otázka vzniku toho díla velice složitá a musíte tak od toho odstoupit. Vždycky po týdnu se podíváte a teprve, když jste mimo od toho díla, máte odstup, tak zjistíte, jestli můžete pokračovat dál, jak to je podle vašich představ. To je jako ten tvůrčí proces je dost složitý. Výstava Plastik Petra Janečky je v prostorách sboru českých bratří k vidění každý den kromě pondělí až do 24. srpna. Tomáš Pažout, 1. Boleslavská, sbor českých bratří.